Asi mi to nebudete věřit, ale jsme na začátku nového roku, tentokrát 18. na konci. A to je čas, kdy jsme všichni plní očekávání, co ten letošní rok přinese. Stanovujeme si cíle, čteme horoskopy, dáváme si předsevzetí a tak trošku sníme. Nebo si představujeme, jaké další sny bychom si mohli letos vyplnit. A tak se pojďme teď společně trošku zasnít a zkuste si každý z vás odpovědět na tuhle mou otázku. Co by bylo ve vašem životě jinak, kdybyste uměli jazyky? Já jsem si s tím trošičku dala práci a zcela jsem si seznam toho, co by to třeba mohlo být. Ale hlavně mě samozřejmě zajímá to vaše. Takže myslím si, že byste třeba mohli konečně mluvit a nebát se chyb. Možná byste taky mohli jazyky učit. Nebo byste mohli cestovat po celém světě. Nebo byste dokonce mohli se učit se svými dětmi. Mohli byste najít svou životní lásku. Mohli byste se konečně seberealizovat v něčem, co jste hrozně dlouho chtěli, ale prostě to nešlo, protože vás pořád něco brzdilo. A nebo byste taky mohli kojkýmout na nějakou osudovou životní nabídku a konečně rozjet spolupráci se zahraničím. Takových věcí je spousta a já věřím, že vy každý máte to své a mě to hrozně zajímá. Pomáháme už stovkám z vás a budeme strašně rádi i u toho vašeho úspěchu. Takže se na nás podívejte na langon.cz a vyzkoušíte s námi první hodinu zdarma a třeba si konečně už pokecáte. Mějte se krásně a krásný nový rok 2018. Ahoj!